Nehodláte se pořád zdát u telefonu fyzický klávesnice, ale platit 17 000 za BlackBerry Key2 vám přijde moc? Tak v tom případě tedy samozřejmě kromě tradičního odběru našeho kanálu také zpozorněte, protože dnes tu pro vás mám recenzi odlehčené verze. Jmenuje se Key2 LE a i přes jisté ústupky to bude pro mnohé možná právě to BlackBerry, na které jste čekali. Už BlackBerry Key2 se mi vzhledově vážně líbilo a Key2 LE vypadá v podstatě totožně, takže asi víte, jaký je můj názor na design i tentokrát. Telefon vypadá prostě elegantně a pogumovaná záda jsou jednoduše super. Pravda, není tu tentokrát honosnější kovový rám, to je škoda, ale přesto působí polykarbonát neboli tvrzený plast dost dobře. Konstrukce je bytelná a byť nepůsobí telefon už tak draze, dostával jsem na něj od všech jen chválu, jak originálně a dobře ten telefon vypadá. S Key2 LE prostě budete rozhodně vyčnívat z davu. Telefon nevyčnívá ovšem jen tím vzhledem, ale především hardwareovou QWERTY klávesnicí. Ta je svým rozvržením stejná jako u Key2 a působí i stejně dobře. Píše se na ní vcelku dobře, je podsvětlená a klávesy mají opravdu příjemný stisk. V mezerníku je navíc pořád stále čtečka otisků prstů a můžete ke každému písmenku přidat nějakou libovolnou zkratku třeba na otvírání vaší oblíbené aplikace. Jen škoda, že tu nemůžete používat klávesnici také jako touchpad pro scrollování prostředím, ale někde se ty ústupky hold udělat museli. Hlavně, že se neobětovala kvalita klávesnice, která je pořád parádní. Mimochodem, ústupky najdeme samozřejmě i v hardwareu, a to výrazné. Procesorem je slabší Snapdragon 630 česká a ramka klesá na 4 GB. To dává dohromady pořád dostatečně silný hardware, který najdete třeba v Zenfone 5. Key2 LE se vyrábí ve 32GB nebo 64GB variantě úložiště, které rozšíříte v případě potřeby i paměťovkou. Po softwarové stránce telefon pohání Android 8.1 se vším zabezpečením dýtek, jaké lze od BlackBerry čekat. V softwaru se tedy nic nemění a upřímně i přes slabší hardware mi přišlo po pár dnech tohle BlackBerry jako vůbec nejplynulejší. I když občas jsem u služeb přímo od BlackBerry na lehký cukání animací stejně narazil, rozhodně se nejedná o nic hroznýho, co by prostě do budoucna nešlo zoptimalizovat. Vůbec špatný není ani 4,5-palcový Full HDčkový IPS displej v poměru stran 3:2. Co se jemnosti týče, nemám k panelu výtky. Ve skutečnosti mě opět překvapilo, jak dobře vypadá, stejně jako u dražšího Key2. Je to v podstatě stejný displej, který nemá zrovna vysoký jas, ale na používání venku to pořád ještě stačí. Problém budete mít samozřejmě při přehrávání videí ve formátu 16:9, kde to budou hvězdit trošku nezhledný rámečky. No a pro příznivce notifikací ještě zmíním, že nad displejem se skrývá oblíbená notifikační dioda, jejíž barvičky si můžete upravovat pro každou aplikaci zvlášť. Z dražšího telefonu zůstalo také boční programovatelné tlačítko zvané Convenience Key, které aspoň podle mě by rozhodně mělo mít i více telefonů. Je to totiž super věc a možnost naprogramovat si na ně až 3 apky nebo jiné funkce určitě oceníte. Štve mě ale, že se nabídka aplikací neotevře hned vedle daného tlačítka, ale uprostřed obrazovky a musíte tak vždy trochu přeručkovat, abyste na vše dosáhli. Co už za moc nestojí, je průměrný zvuk z jediného spodního reproduktoru a výdrž baterie. Kapacita se tu smrskla totiž na 3000 mAh a bohužel nijak nepřekvapila. Key 1 i Key2 byly věhlasné právě svou výdrží, ale u modelů LE tomu tak není. Vydržíte totiž při běžném provozu den s nějakými 30% k dobru, ale na 2 dny tam radši na to zapomeňte. Potěší ale na druhou stranu rychlý nabíjení Quick Charge 3.0 přes USB-C.
Stejně tak je trochu zklamáním v uvozovkách duální fotoaparát. Proč v uvozovkách? Protože hlavní senzor 13 megapixelový s relativně malými pixely a horší světelností 2.0 doplňuje jen 5 megapixelový senzor pro rozmazání pozadí. Samotné fotky potom úplně neurazí, ale za stejný peníze dnes máte o 1 až 2 třídy lepší foťáky v telefonech, jako jsou Pocophone nebo Nova 3. Video ve 4Kčku taky v dobrém slova smyslu zrovna nepřekvapí, ale aspoň vás potěší přítomnost elektronické stabilizace při Full HDčkovém videu. Co se týká přední 8 megapixelové kamerky, tak na rovinu vám řeknu, je příšerná. Na druhou stranu všichni víme, že telefony BlackBerry hold prostě nikdy fotomobily nebyly. Upřímně je pro mě těžké BlackBerry Key 2 LE celkově zhodnotit. Vizuálně se mi tenhle telefon fakt líbí a výbava není úplně tragická, ale jak už jsem se zmínil, dnes tu je Pocophone Nova 3 a další, které mají mnohem lepší výbavu za stejné nebo dokonce i menší peníze. Naopak pro fanoušky hardwarové klávesnice, maximálního zabezpečení D-Tech, konvenienský tlačítka a specifického softwarového prostředí je tohle asi ta nejlepší stupenka do světa BlackBerry. Cena lehce přes 10 000 korun za základní 32GB verzi je sice pořád nadsazená, ale bez konkurence se tomu hod nelze divit. Každopádně tak jako tak, jak telefon ve 32GB nebo 64GB variantě si zase můžete u nás zakoupit na e-shopu Huramobil.cz tady tím tlačítkem nahoře. No a co říkáte vy na tohle nový BlackBerry? Líbí se vám, nelíbí se vám? Zkuste se mnou podělit o váš názor dole pod videem v komentářích. No a jestli se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte jako vždycky palec nahoru, sdílení, no a odběr našeho kanálu, pokud se tady poprvé, protože jedině pak už vám žádný další video neunikne. To je pro dnešek všechno, já vám hrozně moc díky za sledování a budu se těšit, že se uvidíme příště. Mé jméno je Petr, huramobil.cz a čau u dalšího videa.